Martině patří díky za informace, no a než pro vás budu mít já další v podobě čerstvých zpráv celou, tak si můžete užít třeba Linkin Park a nebo Green Day. Představuje novou formuli výkonu americké společnosti Stanadine. Formální aditivy určené pro dieselové motory zvyšují výkon, přičemž poměr mezi kvalitou a cenou vás přesvědčí. TAD Praha, www.tadpraha.cz nebo v síti prodejen velkoobchodníka z autodíly Stahlgruber. Vysací zámek, Jus, Lucie, Rockzone, 105, muzika na tělo.